Dobrý podvečer, vážení přátelé. Ozývám se vám dneska netradičně ze studia Beta, ale vysílání je společné se studiem Berlín, proto zdravím Zdenka Chytru do Berlína. Zdenku, ahoj a přeji ti dobrý večer, ať se ti vysílání daří se studiem Beta, tedy se mnou. Ahoj Vladimíre, děkuji za pěkné a milé přivítání. Mně se samozřejmě vždycky se studiem Beta s tebou vysílání daří a vždycky se na ně moc těším a jsem rád, že spolu dneska vysíláme a zdravím samozřejmě i naše posluchače. V první řadě, vážení přátelé, a ty Zdenku, promiň chvilku, zítra vezeme osobně peníze vybrané na pomoc postiženým tornádem do obce Mikulčice, kde budou předány na základě předávacího protokolu a smlouvě o poskytnutí daru dvěma rodinám. Jsou to rodiny rodičů a dětmi s vnuky, přičemž jedné té rodině zůstaly tři stěny domu, ale nemusí to strhnout, kdežto té druhé rodině ten dům museli strhnout. Takže právě těmto dvěma rodinám zítra předáme peníze, které jsme doplnili o náš příspěvek, takže bude předán 180 tisíc korun. A předáváme je jménem vás, našich posluchačů a dárců těmto dvěma rodinám. Takže to je jenom k tomu a v pondělí poreferuju na dopisy posluchačů, jak to dopadlo. Tak Zdenku, a teď už se budeme věnovat tomu, co jsme se bavili. My jsme původně, a dostaneme se k tomu, si chtěli povídat o rozdílu mezi zelenými, německými a evropskými a našimi piráty, k tomu se dostaneme. Ale protože je tady nové téma, které rozvířilo řady mainstreamu a řekl bych nenávistným webům proti SPD, a to je ono memorandum celkem 14 států o reorganizaci Evropské unie s tím, že se prý k tomu Evropská, teda SPD nepřidalo. Zdenku, si dovolíš velmi krátce. Samozřejmě. Jedná se o to, že Tomio Okamura samozřejmě tuto iniciativu podporoval, protože je SPD součástí Identity a demokracie ID frakce, takže se na tom spolupracovalo, ale chce podepsat toto memorandum osobně. A protože se tam nedostal, tak on taky mezi náma byl nemocen, tak mám pověření od Tomia Okamury oznámit, že samozřejmě toto memorandum SPD podporuje, jsou jeho součástí a bude osobně přítomen ve Varšavě, pokud se to nezmění někde jinde, zatím je to naplánované na září ve Varšavě, signatáři těchto států, kde připojí osobně podpis pod toto memorandum. Takže to je jenom k tomu, jak se tady ozývaly hlasy, že to SPD nepodepsalo a já nevím, co ještě. No, protože se tam nedostal. Tak teďka, Zdenku, prosím tebe, přijetost pro tebe. V tomto memorandu se hovoří, tak to, co jsem řekl, tak tohle to je stanovisko SPD, vydal to i na Tomio Okamura na svém Facebooku. A bylo to na tiskové konferenci. Tak a teď se o tom budeme povídat my dva spolu. To znamená, že nebudeme korespondovat názory SPD, ale budeme tady hovořit vlastní názory. Ano. Zdenku, v tom memorandu se píše o snaze zachování národních států, s čímž plně souhlasím, ale zároveň o reformě Evropské unie. Jak se ty osobně díváš na reformu Evropské unie? Já pak řeknu svůj názor. Tak já chci jenom na začátek zdůraznit, že já osobně taky podporuji jakoukoliv takovouhle iniciativu, která vyzývá k reformám Evropské unie, vedoucím tedy, řekněme, k větší nebo k suverenitě těch členských států, ale osobně v takovou reformu nevěřím. A má to pár
svých důvodů. Za prvé, ty strany, které by o tu skutečnou reformu stály a chtěly by v podstatě přetvořit tu Evropskou unii minimálně tak, jak byla původně zamýšlena, tak jsou v menšině. My víme, že Evropský parlament je, řekněme, rudo-zelený. Ano. Tam bohužel není šance. A druhý důvod, proč ta reforma je neproveditelná, tak je samozřejmě propojení Evropské unie s Evropskou centrální bankou, navázanost na euro, a tam vidím, že prostě ty reformy ani kvůli těm vysokým ekonomickým zájmům nejsou vůbec, řekněme, proveditelný. Já si velice dobře vzpomínám, že když byly volby do Evropského parlamentu, tak jako první, vůbec jako první, před těmi volbami ještě, vlastně SPD začalo, nebo mělo takovej slogan, že chce vlastně tu Evropskou unii reformovat, že požaduje ty reformy. A jak se blížil ten termín těch voleb, protože to bylo téma, na který slyšelo strašně moc lidí, tak se začaly přidávat i strany, jiný politické strany. Například vím, že se k tomu přidali potom i lidovci, a ti to měli těsně před volbama taky jako jedno z úplně nejzvučnějších hesel. A když se podíváme vlastně zpětně, tak se vůbec po těch volbách vůbec, ale vůbec nic nezměnilo. Naopak ještě přitvrzujou v tom starým zajetým režimu, a jak říkám, tady bohužel prostě ti zelení a ti rudí mají v tom europarlamentu většinu, a dokud tam budou ve většině, tak ty reformy jsou naprosto nemyslitelné. A oni tam vždycky budou ve většině. Já se taky domnívám, že Evropská unie není reformovatelná. Tato snaha ID tak je pochopitelná, protože není v Evropě teďka, řekl bych, nazralá politická situace, aby tyto strany vehementně prosazovaly zrušení Evropské unie, a tak se snaží, a je to klasická politická práce salámovou metodou, a tentokrát v dobrém, snaží se tedy o reformu Evropské unie zpočátku s tím, že by nadsadili zájem národních států před tou nikým neratifikovanou Evropskou unii, protože se chová jak stát a není státem. Já osobně se domnívám, také jako ty, že Evropská unie je nereformovatelná, a řekl bych už jenom z toho důvodu, že Evropská unie vznikla až takhle, původně Evropská unie, to bylo Evropské hospodářské společenství, tak to vzniklo na základě obchodní a celní spolupráce. A bylo to celku v podstatě úspěšné. Potom se začala z toho a já jsem tady četl tu knížku, kdo je za tím vznikem Evropské unie v této podobě. Jsou to nacističtí ideologové, kteří po válce to všechno zpracovali, dokonce tam byly jména, já si nepamatuju. A začalo se to měnit něco opravdu hrůzného. Ale hlavně Evropské hospodářské společenství, později Evropská unie, vznikla pouze z dobrozdání světového hybatele, a to je banky Rothschildů, tedy Bank of England, a dalších velkých bank, které se na to napojily. Vždyť i ta Evropská banka pro udržitelný rozvoj vznikla pouze z dobrozdání Rothschildů, protože Rothschildové dneska ovládají všechno. Podívejme se, koho Rothschildové usadili do čela Francie, svého zaměstnance pana Macrona, a podívejme se, jak pan Macron podporuje vznik
Evropské unie v intencích čtvrté Německé říše, a to byli Francouzi vždycky zásadní odpůrci německého v podstatě expanzionismu. Takže já taky nevěřím v tu. Navíc, Zdenku, první řadě by se muselo jít nejenom před Lisabon, ale muselo by se jít i před Maastricht. A to by se otřásly v podstatě samotné základy Evropské unie. Jak to vidíš ty? Tak určitě. A pokud by mělo dojít vlastně k nějaký takovýhle reformě, tak by bylo nutné překonat tyhle ty překážky, řekněme, toho smyslu těch podepsaných smluv a úmluv, které jsou tak navázané a provázané, že vymanit se z nich by byl opravdu, řekněme, voříšek. Já si nedokážu představit, jak by tohleto vůbec bylo nějakým způsobem proveditelné. Podle mě je to prostě neproveditelné. Oni, pokud já jsem tam četl pozorně to memorandum, který se mi dostalo dneska před chvilku před vysíláním do rukou, tak oni samozřejmě chtějí jenom určité ty národní státy určité pravomoci si zachovat. V první řadě nechtějí, aby se jim rozhodovalo o tom, kdo tady má s námi, tady s těmi státy žít. A zkrátka, oni chtějí zamezit té enormní snaze o vznik superstátu Evropské unie bez národních parlamentů, bez hranic, rozdělení do euroregionu. A proti tomu oni tady těch 14 států protestuje. Tak ono se jedná o ten projekt Pan Evropa, se to myslím jmenuje. Ano, ano. A můžeme, já tady navážu nebo doplním to, co ty jsi hovořil o těch nacistických předcích. Tak u tu Pan Evropu v Německu je sdružení, je jimž tuším místopředsedou nebo nějakým takovým vysokým funkcionářem je i nám velmi dobře známý Němec, teď mi vypadlo to jeho jméno z Landsmannschaftu, ten Bernd Posselt. Omlouvám se. Není ano, to Bernd Posselt? Je to Bernd Posselt a tohle, tady u tohohle z toho sdružení je zajímavý, že vlastně ono je tvořený pouze mladými lidmi. Jo, a ten Bernd Posselt, on jim tam v podstatě funguje jako takovej poradce nebo styčná osobnost a je to komický, když si tam člověk čte vlastně ty jejich plány, protože Bernd Posselt tam vlastně říká, my tady už jsme měli nacisty a to a nechceme to tady, tak my chceme teda tu Pan Evropu sjednocenou společnou, aby už nikdy k ničemu takovému, jako došlo ve 30. letech, dojít nemohlo. Prostě člověk, když si to čte, tak se tomu musí smát, jo? Protože v podstatě my víme, co bylo snem Třetí říše. Takže to jenom pro doplnění, jak jsi hovořil právě o těch nacistech. No? Já bych ještě dodal jednu věc. Já osobně bych toto memorandum podepsal taky, protože v současné době zesilujícího tlaku na základě Klause Schwaba a France Timmermanse a podobných zrůd, tak ano, zesiluje tlak na to, aby se omezil na maximální možnou míru omezila suverenita národních států. Takže jakákoliv iniciativa na posílení suverenity národních států je vítaná. Na druhou stranu, já bych zcela jistě a mnohem raději podepsal referendum, kdybych teda měl tu možnost, podepsal memorandum, ne referendum, memorandum o zrušení Evropské unie anebo o vystoupení z Evropské unie aspoň České republiky. Bohužel současná situace nejen v Evropě
ale i v České republice není zralá na to, abychom vystupovali z Evropské unie, protože kdyby bylo, to se dá udělat většinou nejenom na základě referenda, a já se Zdenku obávám, že pokud budou mít tyto eurohujerské, globalistické a šmejdovské síly pod palcem veškerá média, elektronická, tištěná, veškerá média, tak Českou televizi například, Český rozhlas, tak není šance, aby se referendum, i kdyby bylo přijato, jakože se tomu brání, aby se referendum vyslovilo pro vystoupení z Evropské unie, podobně jako se to stalo ve Velké Británii. Protože totiž tady nemá ta strana druhá, která by chtěla vystoupit, a nikdy nebude mít stejný a dostatečný prostor, aby mohla své názory, teze, vize, ideje dostatečně prezentovat a vysvětlovat to neznalým lidem. Takže do té doby, dokud tady nebude, nebudou tato média, všechna tato hlavní média, veřejnoprávní, ironicky řečeno veřejnoprávní v úzovkách, pokud nebudou skutečně objektivní, tak by tady referendum nedopadlo dobře, protože ti lidé jsou vymytí. Já to vidím na těch diskuzích. To jsou lidé, kteří nejsou, opravdu Zdenku, nejsou zlí, ale oni jsou tak zmanipulovaní a tak zblblí, že mi to připadá jako v 50. letech, kdy jsem jako malý kluk viděl, bylo mi 5 let, jak lidi v neděli, protože v sobotu se pracovalo, šli v takovým malým průvodu s krumpáči, lopatama a kolečkama a zpívali budovatelské písně a šli na akci Z. Já s tebou naprosto, Vladimíre, souhlasím. Úplně, jak jsi to řekl, naprosto. Já ještě k tomu taky mám jeden takový poznatek. Samozřejmě ty velký, jak mainstreamový, tak samozřejmě veřejnoprávní média jsou propojený s Big Tech, s velkýma sociálníma sítěma, respektive s jejich provozovatelama. A dneska jsem sledoval tiskovou konferenci v Americe Donalda Trumpa plus dalších lidí z jeho týmu, tak ty teda jdou teďkon se žalobou přímo proti majitelům těch velkých sociálních sítí. A samozřejmě tam do toho postavili to na základě, a to jsem nevěděl, těch uniklých e-mailů a dopisů Fauciho. Takže tam si myslím, že teďkon to bude zase pěknej, řekněme, poprask a uvidíme, co se dostane ven. Nicméně to hlavní, co jsem chtěl jenom zmínit, tak v podstatě ta argumentace od těch, myslím, že to byla právnička, tak od ní byla úplně stejná, jako si teďkon říkal ty. Ale úplně stejná. Jo? Takže to jenom tak pro zajímavost. Ale máme tady názorný příklad, Zdenku. Včera, nebo převčírem, nebo kdy to bylo, byl projednávaný v poslanecké sněmovně volební zákon a zase tam pan poslanec Volný udělal takový extempore a nakonec byl vyveden a namísto toho, aby se vrátil a hlasoval, protože byl vyzván, aby se vrátil a hlasoval, tak vyřvával pro těch pár svých příznivců ty své nesmysly. A jeho kumpán, pan Bojko, hlasoval proti tomu návrhu a dneska se, nebo nedávno včera, nebo kdy, jsem se dozvěděl, že tyto weby, které jsou úzce zaměřené a v podstatě vzniklé jenom proti tomu, aby škodili vlasteneckým stranám, SPD především, tak uvádějí, že jediný pan Bojko a Volný byli proti tomuhle zákonu, který po ty volby umožňuje podvodně. Ale ona pravda je naprosto opačná.
Ten pan Bojko totiž hlasoval proti novele zákona a ta novela zamezovala a zamezuje, naštěstí to prošlo, zamezuje tomu, aby mohl Hamáček vyhlásit kvůli pandemickému stavu odložení voleb o půl ano. roku. A tato novela, proti které protestoval Volný, až rozbil ten stolek a byl vyveden policií, a proti čemu hlasoval jeho kumpán Bojko, tak tato novela po velkém úsilí v kuloárech, jo, to znamená tam, kde se politika dělá, ta se nedělá tady ve sněmovně, to se dělá ven předtím v kuloárech, tak ta totiž, ten původní návrh byl, že lidé, kteří by, když by byla vyhlášená díky pandemickému stavu zvýšená nějaká taková nebezpečnost, takže ti lidé by nemohli hlasovat a na druhou stranu by se hlasovalo korespondenčně. A tato novela, proti které pan Volný a pan Bojko byli, to zakazuje. Tam dokonce se píše o tom, že i lidé v karanténě, aby mohli odvolit, tak se bude dělat takzvané hlasování z okénka auta. Mm-hmm. Jo? A přesně opačně to všechny tyhle ty weby uvádějí. Přesně opačně. Takže jestliže pan Bojko, znova říkám, pan Volný tam vůbec nebyl, i když byl vyzván, že podle jednacího řádu, když je vyveden pro nepřístojnosti, tak na hlasování tam má právo být a nikdo ho taky by ho nevyhodil, tak radši řečnil asi pro 50 lidí. A možná ani to ne. A on hlasoval proti této novele, to znamená pro zákon, který umožňoval korespondenční hlasování, umožňoval odložení voleb o půl roku a opakovaně zase o půl roku, a umožňoval tady udělat něco, co se stalo v těch Spojených státech. Tenhle ten, ta novela tomu zabraňuje. Nezabraňuje tomu to, že se pořád platí ty hlasy našich zahraničních občanů žijících trvale v zahraničí, že můžou hlasovat, ale musí hlasovat nikoliv jenom nějakýma korespondenčníma lístkama, ale musí hlasovat na našich ambasádách, třeba ve Spojených státech jsou, myslím, 3, a i tak se mi to nezdá moc dobré. A podívejme se, jak to dopadlo v Rakousku. Takže aspoň Zdenku vidíme na tomto případě, budu se o tom podrobně bavit 20. s Tomem Okamurou, tento vysvětlí úplně perfektně, já tam nebyl na tom jednání, ale tady jasně vidíme, jakým způsobem fungují protivlastenecká média. A v tuto chvíli, kdyby prošlo referendum, tak by stejně to referendum dopadlo špatně, to znamená pro setrvání v Evropské unii. Já jsem taky tohodle z toho stejného názoru, jenom jak jsi mluvil o tom, že volí vlastně lidi, kteří žijou v zahraničí, tak já samozřejmě volím taky v České republice, ale já právě proto, že mám nedůvěru k těm různým korespondenčním možnostem hlasování, tak já na každý volby, které jsou a kterých se účastní, tak jezdím osobně. Jo? Vždycky přijedu do Čech, to za prvý, a za druhý já se přece jenom, když teda nejsou zrovna ty pandemie, tak já velice často pohybuju v České republice, já furt lítám sem tam, takže aspoň teda takovýmhle způsobem. No. A takhle by to mělo ale, Zdenku, být? Děláš to naprosto přesně tak, jak by si to já představoval. Protože jestliže chci volit a zajímám se o dění v České republice, no tak si sem přijeď. Je to naprosto logické a správné, to tě ctí. Tak, dobře. Já jsem to chtěl jenom upravit, nebo na pravou míru uvést, protože samozřejmě vždycky před volbami taky dostávám různé zprávy, ty by si neměl vůbec volit, vol si v Německu a podobně, jo.
ale já si myslím, že takhle, jak to dělám prostě já, že to je v pořádku. Protože já, i když jsem v Německu, tady mám trvalý bydliště, tak stejně volit například do parlamentu nemůžu, do Bundestagu. Mm-hmm. Jo, takže ne, tak. No. Tak a teď se dostáváme k tomu původnímu tématu. Ano. Dostáváme se k tomu, uvedu to asi takhle. Všude v Evropě strana Pirátů upadá. Zjistili lidi, co to je za zač. Z celé západní Evropy se do Evropského parlamentu dostal jeden jediný Pirát, člen Pirátské strany. Velké překvapení u ostatních europoslanců, těch nových tehdy, bylo, že z České republiky se tam dostali hned tři a ještě takový podivní. Tak to bylo řečeno. A všichni tři čeští europoslanci za Pirátskou stranu jsou součástí frakce Zelených, protože Piráti nejsou vůbec nic jiného než jiný název militantním bolševickým Zeleným. Ano, přesně tak. Je to naprosto přesně tak, jak říkáš, a my jakmile se dostaneme k těm jejich předvolebním nebo volebním programům, tak samozřejmě posluchači tak zjistí, že je to úplně jedno a to samé. No? Tak začni. Ty to máš naštudované, ten pirátský, teda zelený program německý, ale oni to nejsou jenom v Německu, ale tam jsou asi nejsilnější v Německu, že jo, ty zelení? No, já začnu teda tou aktuální situací. Zelení byli, je to zhruba tak 2-3 měsíce dozadu, tak najednou vylítli v průzkumech veřejného mínění a dostali se na 28%. Předeběhli dokonce i CDU, Unii CDU-CSU, což je Křesťansko-demokratická unie, Angely Merklový politická strana. Takže to bylo velký halo. No, ale jakmile vylítly tyhle ty průzkumy a vlastně dostali se v těch průzkumech Zelení na první místo, tak se začali o Annalenu Baerbockovou, což je jedna z předsedkyň strany Zelených, zajímat média. A to tak, že docela dost hloubkově. A nyní se provali, nebo nyní... Stále se provalují nový a nový věci, ale jednou z takových zásadních věcí, která se provalila, bylo plagiátorství, kdy ona v jedné knize, kterou vydala vlastně jako, že ona je kompletně autorka veškerých textů, tak novináři přišli na to, že ta kniha obsahuje spoustu odstavců, který jsou prostě vysloveně okopírovaný z jiných zdrojů. A Baerbocková to samozřejmě nejdříve odmítala, pořád tvrdila, že je to celá její práce, potom, že teda ano, že tam použila nějaké citace a nakonec teda teďkon jsou třenice o to, že prostě ona to snad měla skopírovat, jako aniž by i protože tam je to bez uvedení zdrojů a tak dále, takže prostě, že to je plagiátorství. No a plus teda ještě další věci. Annalena Baerbocková, ona samozřejmě byla zvána do televizních studií a na různý rozhovory, kde projevila svoji, řekněme, v uvozovkách vysokou inteligenci. A to tak vysokou, že to samozřejmě šokovalo spoustu voličů strany Zelených nebo příznivců a prostě ti řekli, že v žádném případě stranu Zelených volit nebudou. Nakonec to dopadlo tak, že tuším bylo to minulý měsíc, měla strana Zelených tady v Německu sjezd, na kterém teda se dohodli, že takový ty nejradikálnější požadavky, který se týkají hlavně tedy toho působení ve změně klimatu nebo těch kroků vedoucím
k tomu zlepšení, tak že z toho ustoupí. Nicméně jim to moc nepomohlo a jak byli na těch 28%, tak na prvním místě, tak v současné době nyní jsou na 18% a to až na třetím místě. V průzkumech vede opět Merkelový CDU s 29% a za nima se opět protože se přelili od těch zelených voliči zpátky k sociálním demokratům, tak ti jsou na druhém místě ze 16,5% a zelení jsou na druhém místě z 18%. Já se omlouvám, tady je to opačně. Takže oni ztrácejí a oni do těch voleb přes to léto ještě evidentně hodně ztrácet budou, protože pokud Annalena Baerbocková prohlásí, že se dá do elektrické sítě vlastně ukládat, že se v ní dá ukládat elektrická energie, tak samozřejmě to si každý průměrně inteligentní člověk poklepe maximálně tak na čelo. Annalena Baerbock jinak doplním, že je kandidátkou od strany zelených na na spolkovou kancléřku. A teďkon, co je poslední bomba, v uvozovkách bomba, tak dokonce i TAS, což je teda, to je Der Tageszeitung, to je mainstream, který je naprosto neomarxisticko-levicovej, úplně šílený, tak i ten Baerbockovou teďkon v posledním článku, myslím, že převčírem to vyšlo, úplně sejmul. A v podstatě to značí jednu věc. Značí to to, že Baerbocková pravděpodobně půjde teďkon z vedení pryč zelených. Zůstane tam Habeck, protože Habeck je přece jenom, když to řekneme takým žargonem, dravec. A on přece jenom je pevnej v kramflecích, jak se říká. Takže pokud tam Baerbocková zůstane, tak zelený budou padat stále níž a níž. Ale pokud by se tam dostal Habeck, tak je tady možnost, že se právě zelení zase znova nějakým způsobem vyhoupnou. Takže uvidíme, je to takový celý zatím nejistý. A pokud by vyhrála opět CDU, tak kancléřem by se z největší pravděpodobností stal Armin Laschet, který teda se tvářil ještě před pár týdnama, jakože by mohl ten kurz zase trošičku narovnat tam, kde ta CDU kdysi byla, ale teď se ukázalo a ukazuje stále, že bohužel teda on je taky další takovou loutkou a už začal s genderem a už začal s klimatem a jo, takže v podstatě ta rovina té Merkelové politiky, tak ta zůstane bohužel zachována. Samozřejmě. A ty, když se dostanu teda k těm bodům, tak já je vím, ono je zhruba 9 bodů takových nejzásadnějších a můžeme si to srovnat teda s těma pirátama. Oni zelení například teda chtějí zrušit výstavbu soukromých rodinných domů, chtějí legalizovat tvrdé drogy, chtějí například odstranění slova vlast z národní hymny, chtějí zrušit kompletně například vnitrostátní lety, chtějí zrušit policii a nahradit ji sociálními pracovníky. Dále chtějí genderový jazyk místo německé gramatiky. Potom chtějí otevřený trestní systém i pro vrahy a sexuální zločince. Dále požadují například daň z masa,
Podle nich potom, co by prosadili legislativně, tak to, že pohlaví by mělo být volně volitelné. No a samozřejmě všechno, co se týká tý klimatický a zelený hysterie, kterou oni samozřejmě vedou v první linii, plus podporují samozřejmě masovou imigraci, ať jsem přesnější, chtějí, aby každý, kdo přijde do Německa, tak mu bylo automaticky poskytnuto německé občanství. Chtějí, a o tom jsme se bavili, evropský superstát, to znamená tu pan Evropu. A samozřejmě, když se podíváme tady trošku na tu ekonomickou věc, tak chtějí dodatečné vládní výdaje, to je aktuální, v hodnotě 500 miliard eur. Takže to byl takovej krátkej výčet těch jejich, řekněme, nejhlasitějších bodů. Takže oni to mají opravdu velmi podobné tomu, co říkají Piráti. Mm-hmm. A co se týče té inteligence, tak jsou na tom zřejmě asi stejně, protože my tady už zaznamenali několik opravdu výroků Pirátů, které by se měly tesat do kamene, aby na to nikdo nezapomněl jako synonymum lidské hlouposti. Ano. Ale navíc naši Piráti také podporují samozřejmě co nejužší spojení s Evropskou unií, podporují nový zelený úděl, to znamená elektrifikaci, omezení automobilismu, omezení masné výroby, to je přesně to též. Mm-hmm. A navíc ještě jsou příznivci imigrace, to se o nich ví úplně od samého začátku, ale navíc oni jsou velmi tvrdí zastánci nepodmíněného příjmu. Ano. A přitom to... si, já nevím, jestli ty zelení němečtí taky, ale to přímo v volebním programu. Já jsem na to zapomněl, ale je to taky jeden z jejich hlavních důvodů. Ano. A přitom ti lidé, kteří dneska mají problémy finanční, tak se k tomu upínají. Mm-hmm. Ale oni jsou ti lidé oblbnutí. Oni si neuvědomují, že ten nepodmíněný příjem by znamenal opravdu přežívání na osekání utrácení na kost. Pokud by nechodili do práce, tak by to k životu nebylo. Ale proč to dělají? Z nějakého lidomilství vůbec ne. Aby se ušetřil státní rozpočet, protože by nebyly žádné dávky nemocenské, žádné porodné, žádné mateřské, žádné důchody, žádné dávky hmotné nouzy a nic takového, dostal by člověk velmi nízkou částku a z té by musel vyžít. Pokud by nevyžil, tak si ji vydělat. Jo? A to ti lidé si neuvědomují tohleto, že to je jenom proto, aby ten stát nemusel dávat vůbec žádné další dávky. Navíc nemají tam také to sdílení aut, bytů, to znamená zdražování nemovitostí. Teď to by v podstatě znamenalo, a oni teďka od toho ustoupili, ty naši Piráti, Zdenku. Ale, jo, tak to teda koukám. No, oni jako řekli, že to je moc to zdanění těch nemovitostí soukromých, že prej budou takhle zdaňovat tím 1% jenom komerční budovy, komerční nemovitosti. Ale to by přece zdražilo úplně všecko. I ty rohlíky, protože ty firmy mají nemovitosti, mají na tom ty výrobny. To by se zdražilo úplně všecko. A nehledě na to, že ta svoloč v té Evropské komisi uvažuje o tom, že by se zdanila elektrika, podobně jako alkohol, dalšími daněmi, a ty Piráti to podporují. Podporují to zelení v němečtí. Ano.
ceny elektřiny poletí neuvěřitelně nahoru, protože samozřejmě Německo, dneska zrovna říkali v rádiu, tady v německém, že se zase vyply nějakou elektrárnu a že jí tady snad Vattenfall nebo nějaká taková, nějaký takovýhle dodavatel nebo poskytovatel, že ji nahrazujou teda těma tou zelenou ekologickou energií, ale že teda ať se lidi jako připravějí, že se to odrazí i samozřejmě na cenách. No bo teď by se to neodrazilo. Jo, takže ty ceny, ty elektřiny, ty budou neuvěřitelně stoupat. Neuvěřitelně. Přesně tak. A nejenom ceny elektřiny. Tady Piráti a Zelení prosazují tvrdě zelený úděl, ten New Green Deal. A to znamená omezení mobility evropských národů. No a už tady mají připraveno a podporují to. V Evropském parlamentu proto hlasovali všechny strany, které tam jsou z České republiky, vyjíma několika, myslím, že dva lidi z ODS tam v Evropském parlamentu nehlasovali, oba poslanci SPD a myslím, že i Konečná, ale všichni tři Piráti, všichni ANO, všichni lidovci, a většina teda další, některé z ODS taky, hlasovali proto, že se bude dávat ohromná daň na pohonné hmoty, takže může vyrůst během krátké doby, během roku, cena za litr benzínu a nafty na 100 korun za litr. Tak si spočítejte, co by se všechno zdražilo. Ona by se zdražila i ta pitomá voda šíleným způsobem. Zdražilo by se veškeré potraviny, veškeré výrobky, všechno, protože všechno se musí dovážet, všechno se musí používat na to elektřina a vedlo by to k čemu? Zdenku. No, už jsme se o tom bavili. K totálnímu schudnutí lidí. A to já je cíl. Ano, já říkám, že cílem tady těch projektů je lidi vychudit a zotročit. A to je prostě můj, řekněme, názor, za kterým já si pevně ale stojím, protože tam to prostě směřuje. Vychudit a zotročit. Takže, ale já jsem ještě chtěl narazit, jestli dovolíš, ještě k té migraci, protože Piráti samozřejmě, stejně tak jako Zelení, se teďkon lekli taky tý mediální masáže, která se na ně z jedné strany vrhne, protože samozřejmě, když jejich odpůrci hodně hlasitě říkají, že oni chtějí migranty a že chtějí prostě tu, řekněme, nikdy nekončící migraci, tak samozřejmě to osloví spousta lidí a teďkon na to, myslím, že to bylo minulý nebo předminulý týden, reagoval na CNN sám Ivan Barto. A já jsem viděl teda jenom ten začátek, ale on tam vyvracel, že by Piráti chtěli tady nějakou masovou migraci, že je to prý údajně fake a hoax a že to prostě vypouštějí různé taky weby a různý i politické strany, aby je poškodili. A je nutný a důležitý k tomu říct, že to rozhodně žádný hoax není, protože Piráti jasně deklarují, že pokud by se dostali do vlády, tak mezi jedním z jejich kroků by bylo připojení České republiky ke globálnímu paktu o migraci, o té pravidelné řízené migraci, k tomu globálnímu paktu, který Babiš potom, co ho odmítlo i Rakousko, tak řekl, že ne, že ho taky nepodepíšeme. A ten hlavní argument tam tehdy byl ten, že
právě tenhle migrační globální pakt v podstatě slučuje migranty a uprchlíky, nebo mezi nimi vymazává rozdíl. A v podstatě my bychom byli povinni přistupovat k jakýmukoliv migrantovi ze třetí země jako k člověku, který dnes podle dnešních pravidel potřebuje tu mezinárodní ochranu, to znamená jako k uprchlíkovi. A to je něco naprosto zvráceného a naprosto prostě neuvěřitelného. A tohle chtějí Piráti prosadit, pokud budou ve vládě. Tuším, minulej nebo předminulej měsíc to zaznělo v médiích, nevím, kdo od Pirátů to tam říkal, ale řekli to a jakmile jsem slyšel, že chtějí globální migrační pakt, tak říkám ne, prostě to je jasná podpora týhle masové migrace do Evropy a to v žádném případě ne. Takže pokud Bartoš říká, že oni to v programu nemají a oni vůbec tohle to nikdy nechtěli a podobně, tak je to žau. Úplně tak. Žau. Takže to... Protože jsme oba dva viděli fotku Bartoše, zahalenýho do vlajky Antify, uprchlíci vítejte, nacionalisti táhněte. A další tam byly takové podobné, že užijeme milion migrantů, ale tady je daleko horší věc, taky Zdenku, ještě v rámci těch globálních paktů. Ano. Oni totiž, to podporují Piráti, oni totiž legalizují migraci. A oni můžou tisíckrát říkat, že jsou proti ilegální migraci, protože ona nebude existovat, ilegální migrace. Ilegální imigrant přestane existovat, jakmile to bude přijaté, protože jakmile vkročí jeho noha na půdu Evropské unie, a je jedno, jestli na ostrov Lesbos nebo na někde jinde, tak se stává legálním, dostane azylový pas a stává se legálním občanem Evropské unie, na kterého se vztahuje Schengen. Ano, je to, je to tak. A v podstatě ty tlaky jsou neustále, na tu migraci jsou neustále obrovský. Jo? A když si vzpomeneme jenom na Dublin 4, jak tam chtěli kšeftovat s těma migrantama, že když si jeden stát nevezme, tak bude platit... já nevím, kolik to bylo šílených milionů ročně zemi, která si ho prostě přijme a podobně, to je normální handl s lidma, to je prostě neuvěřitelný. A tohle je výplod Evropské unie a tohle podporuje Evropská komise. A tohle podporují čeští Piráti a němečtí Zelení. Tam ano. Není žádný rozdíl, jestli se jedná, protože u nás v České republice díky Kateřině Jaujaužak tak, a biomasa, že jo, taky známá pod názvem biomasa, tak Zelení jsou zprofanovaný. No tak se objevili Piráti, ale v podstatě je to totéž, jako jsou němečtí Zelení a Zelení všude na světě. Oni jsou Zelení podle barvy, ale taky říkají, že jsou jako meloun. Zvenčí zelený, když se to rozřízne, tak celý vnitřek je rudý. Já se omlouvám, že se směju, ale ono to tak doopravdy je. No jistě. Takže ano. A dokonce ty zelení, oni tady v tom svém programu i mají, že tedy oni chtějí umožnit všem těmhle těm žadatelům o azyl a uprchlíkům, i když samozřejmě v Německu už je to takový trošičku vtipný, protože Němci mají přijatý ten migrační globální pakt, přivést si svoje rodiny. Oni chtějí slučování rodin. Ano, ano. A pozor, nejenom děti a manžele a manželky, ty přímý příbuzní, ale rodina. Chtějí také sourozence. A pozor, kterým je ale též poté dovoleno přivést své děti a manželky a manžely.
A samozřejmě takhle můžou naprosto legálně potom přijít miliony, miliony lidí. A když v Německu nebude dostačovat místo, no tak kam půjdou, tak to víme kam, že jo. Takže tohleto, to je právě jeden taky z těch bodů, který ti zelení mají společný s pirátama. A podle těch zelených by se přijímání migrantů ve Středomoří mělo stát oficiálním úkolem Evropské organizace pro ochranu hranic. Samozřejmě Frontex a podobně. Ale co je úplně největší vrchol drzosti, tak zelení chtějí zakázat navracení migrantů na vnější hranice EU. Oni to chtějí zakázat. Jo? To, čeho my jsme byli svědkem doteďka, ať už jsme mluvili o těch paktech nebo o Dublinu, tak tam vždycky bylo napsáno, že ta návratová politika, že by měla být prováděna na základě nebo na principu nenavracení. Jo? Ale ti zelení, oni vysloveně prostě řeknou, žádný navracení nebude. Všichni, kdo přijdou, tak tady zůstanou. Jo? Takže oni jsou opravdu šílení. No? A teďka mi řekni, jak je to možný, že ty Němci je tolik chtějí volit, že mají takové preference. To už jsou Němci tak vymitý, tak vypatlaný, že tohle všechno nevidí, když je to zničí. Tak oni to nevidí, protože Němci samozřejmě, většina z nich, nebo aspoň těch voličů, těch zelených, tak jsou bohatí lidé, jo? Nebo taková ta, řekněme, bohatší vrstva Němců. A samozřejmě, já budu mluvit teď opravdu velice lidsky. Jo? To jsou nafoukaní lidi, kteří si myslí, že když mají peníze, takže v podstatě můžou ukázat a dokázat, že pro tyhle ty se může něco udělat a pro tamty. Sami by jim nic nedali, ale cizího by dávali až do haleluja. A tohle jsou přesně voliči strany zelených. Ono už někdy před 20-30 lety se říkalo o straně zelených, že to je strana, a teď mi promiň ten výraz, ale opravdu to tak doslovně je, že to je strana rozmazlených německých spratků. Jo? Protože opravdu ty zelení vždycky, vlastně od samého počátku, volili opravdu rozmazlený parchanti. Jo? Je to tak. Je to tak. Takže je to tak. A je to do dneska. V podstatě až na malé výjimky se totéž dá říct o převážné většině voličů Pirátů u nás. Ano, v podstatě ano, je to přesně tak, protože mě jenom rozesmála jedna zpráva, která se taky nedávno objevila. Oni Piráti, zelení, by samozřejmě nejradši zrušili dýzly a potom benzíny a strašně padějí ty SUVčka, ty velký auta, jo, na naftu a podobně. A ono se provalilo, že většina vlastně těch voličů strany zelených, těch Die Greenen, tak jejich nejoblíbenější auto je právě takový to silný, tlustý SUV. Jo? Takže to je ta dvojí morálka. Prostě tohle to jsou voliči zelení. Tak ono to u nás je taky a úplně stejný, protože já jsem nedávno četl takové jedné diskuzi, takového jednoho, on si říkal, že je podnikatel, to mladý člověk, já mu to věřím, proč ne, když je schopný, tak podniká. A on říkal, že on má sociální cítění, protože jsou lidi, kteří jsou potřební, potřebují pomoc. Jenomže na druhou stranu jsem četl zápis z jednání policie ve francouzském městě Nice, kde tam ty imigranti, byli to Somálci, kdy tam šli do toho nějakého obchodu
a normálně to tam buď rozbíjeli, nebo si brali, co chtěli. A když ty policajti přišli, tak oni říkali, ale oni nám říkali, že my si můžeme vzít, co chceme a nemusíme platit. Ano. Takhle ty náhončí, ty verbíři, které je sem tahají, no a ty lidé jsou jednodušší, tak ty tomu věřej a proto se chovají tak, jak se chovají. Ale na druhou stranu, Zdenku, a to ty víš líp než já, nevymítí se z těchto lidí jejich přirozenost. A to je ty vraždy. Oni totiž to zabíjení mají jako běžnou záležitost. Jak to říkala ta norská nebo švédská, nebo která to byla premiérka, je to jejich folklor. Na to si musíme zvyknout. No sakra, já si na to přece nemůžu zvyknout, aby mi nějaký tadyhle ten přišel a uříz mi hlavu. Teďkon tady, já jsem o tom taky informoval, je to ne moc starý, jak ten Somálec 24-letý tady na ulici ve Würzburgu ubodal 3 ženy a dalších 6 lidí jako zranil, mezi nimi byl i malej kluk. A no, on šel cíleně po ženách a oni teda samozřejmě média, že samozřejmě hned, že je psychicky nemocný, to no, automaticky no, tady no. Říká, to jako první, ale potom teda jako, že tam že jako nic nenasvědčuje tedy, že by to mělo něco společného s islamismem nebo s terorismem nebo tak. No a 2 dny na to vyšla zpráva, že Landeskriminalamt, zemská kriminálka, takže v podstatě ten islamistický motiv už považuje za určitý. Jo? Takže ano. A jenom na závěr, já samozřejmě se tady potkávám a i bavím s lidma, kteří přišli v tom roce 2015 do Německa. To, že se s nima bavím, ještě neznamená, že se s nima kamarádím, aby si tohle to někdo nesplet. Ale mě samozřejmě zajímají ty jejich motivy a ty okolnosti. A ano, je naprostá pravda, že ty lidi přichází s tak, řekněme, tvrdýho kulturního prostředí, že nějaká jejich integrace prostě téměř nepřipadá v úvahu. Vůbec. Takže a oni to i sami ale říkají mně, jo, že ne, to prostě nejde, to, jako, to je vyloučen. Takže to k tomuhle tomu jenom na závěr, no. Tak, vážení přátelé, máme konec první hodinky. Vy můžete psát tentokrát, i když je pátek, tak na telefon Studia Beta, to znamená 731 720 756, můžete psát SMSky s dotazy, připomínkami. No a ve 8:45, když se tady se Zdenkem opět uslyšíme, tak po přestávce, tak můžete přímo do vysílání volat. Bude to tentokrát ze Studia Beta. Takže ještě jednou telefon na Studio Beta 731 720 756. No a protože jsme se bavili o témata, o kterých píše a zpívá Tomáš Hortel, tak si o přestávce dáme takovou monografii Tomáše Hortela. Skvěle. Tak Zdenku, ve 8:45 se budu těšit zase na slyšenou. Já také. Tak máme po přestávce. Já mám Zdenka Chytru. Slyšíme se, Zdenku? Tak se ještě asi neslyšíme. Ještě tam asi Zdenda není. Už jsem tady, já se omlouvám. Už tam je, protože už máme čas. Zdenku, než se dáme, vážení přátelé, do vašich otázek nebo do vašich telefonů, tak já bych se Zdenkem rád probral ještě jeden problém. Díky nebo zásluhou těch, já si myslím, že jsou cinklé, ale přece jenom těch preferencí Pirátů se nechali slyšet ty zrůdy v Senátu, že po volbách nám teprve ukážou a začnou tím, že odvolají prezidenta republiky pro neschopnost vykonávat svou funkci. Jo, tak co na to říkáš, Zdenku, ty? Tak já myslím, že tohle to už jsme tady tuším jednou měli
a moc daleko s tím nepochodili. Já jenom připomenu, že Václav Havel byl taktéž, řekněme, měl zdravotní potíže a víme, že ke sklonku svého, řekněme, období prezidentování byl více v nemocnici než na hradě a nikdo ho odvolávat kvůli zdravotnímu stavu nechtěl. Takže tohleto já považuju za, řekněme, jenom takový štěkání. Oni samozřejmě se o to můžou pokusit, možná, že se o to pokusí, ale nevidím v tom nějak moc velkou reálnou šanci, že se jim to podaří. To je můj názor. Tak máš pravdu s tím posledním volebním období prezidenta Havla, protože on byl většinu času mimo funkci, mimo hrad. On byl buď v nemocnici, nebo byl na ozdravném pobytu, nebo byl na dovolené. Zkrátka on toho v tom posledním volebním období příliš neodúřadoval a nikdo ho odvolávat nechtěl. Chtěli odvolávat potom prezidenta Václava Klause, a to s tím, že ho chtěli prohlásit za nesvéprávného, za blázna, protože odmítal jako euroskeptik, odmítal podepsat Lisabonskou smlouvu. A opravdu ji podepsal až jako poslední prezident celé Evropské unie. Úplně jako poslední. A jenom na základě toho, že už byl vytvořen tým psychiatrů, odborníků, zrádců, kteří byli ochotni prohlásit prezidenta Václava Klause za nesvéprávného, což by ho zavřeli do Bohnic a tam by ho zlikvidovali těmi medikamenty. Takže to nakonec podepsal. A já si tak jenom, co říkáš tomu, že já teďka dělám cyklus angličtí prezidenti od prvního Washingtona až budu končit Bidenem. A je to proto, že hlavně z těch starších o těch prezidentech moc neznáme a moc nevíme, proto jsem se do toho dal. A jeden z nejlepších a nejúspěšnějších prezidentů byl Frank Delano Roosevelt. A protože předtím, hned od prvního prezidenta Washingtona, George Washingtona, tak byl takový nezákonný, nepsaný, ale přesto jenom do úzus, že tam byly dvě volební období. Bylo to uzákoněno dodatkem ústavy až právě po Franku Delano Rooseveltovi v roce 1951. To je opravdu už ústavou zaručeno. A předtím to nebylo a přesto s jednou výjimkou nikdo nebyl víckrát jak dvakrát. Tou výjimkou byl prezident Frank Delano Roosevelt, který byl zvolen čtyřikrát právě proto, že byla válka. Popravdě řečeno, nedlouho po čtvrtém zvolení zemřel, ale on většinu toho svého prezidentování strávil na kolečkovém křesle, protože naprosto nemohl chodit, on ani nemohl stát. A přesto to byl vynikající prezident až do své smrti. Prezidentu Miloši Zemanovi slouží mozek naprosto perfektně. Ne se vším s ním souhlasím, například s vojenskými misemi zahraničními naprosto nesouhlasím, ale jinak ano. Tak mi řekni, Zdenku, co to melou tyhle ty šílenci, kteří by tam chtěli vidět někoho, kdo by se nebránil tomu zničení České republiky? Třeba generála Pavla? Tak vlastně ty jsi všechno odpověděl tak, jak jsem chtěl odpovědět já. Tak se omlouvám. Ne, za to nemůžeš, do hlavy mi nevidíš, ale aspoň vidíš, že máme v podstatě stejný náhled na ty události i souvislosti a není to nic jiného než prostě politická propaganda a řekněme špinavý politický boj, jo, protože přesně jak jsi říkal, tam je skutečně důležitá hlava, alespoň v prezidentském úřadě, než řekněme ta fyzická
ta fyzická kondice možná, no. Takže jo, já s tím naprosto souhlasím a mně to přijde i na jednu stranu sprostý a neuctivý k prezidentu republiky na základě vlastně jeho zdravotního stavu ho takovýmhle způsobem linčovat. A jo, veřejně, politicky a mediálně. Já k tomu ještě, Zdenku, dodám jednu věc. Já říkám vždycky, že já mám radši prezidenta, který mu funguje hlava na kolečkovým křesle, než atleta s vymydleným mozkem. Ano, ano, je to přesně tak. A jak jsi mluvil o tom generálu Pavlovi, tak já už teďkon, já jsem občas zabruslím na Facebook nebo Twitter a opravdu už někteří lidi, a není jich málo, začínají provolávat, jakože by byl skvělý kandidát na prezidenta a někteří ho dokonce už za budoucího prezidenta i považují. No, takže já si nedělám moc velký iluze a myslím si, že bude že bude jako jeden z kandidátů. Podle mě tyhle ty, řekněme, komentáře nebo tyhle ty záležitosti píšou hlavně lidi z těch politických neziskovek. No a Vlérka, no. Tak máme tady telefonát první. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Zapletalova Zlín. Jenom tak na úvod souhlasím úplně s váma, co o těch prezidentech teď jste mluvili. To je naprostý souhlas. Nicméně volám. Je to 3 dny. Já jsem si vždycky myslela, že prostě lidi nemůžou být tak hloupí, aby volili Piráty. Jo? Nebo aspoň tolik lidí nemůže být tak hloupí. Bohužel je to asi 3 dny. Mi prostě se mi stala věc, která mě prostě ujistila, že lidi tady v té republice jsou asi opravdu blbí. Já jsem nastoupila v červnu do práce a je tam pán a tak jsme se bavili a on prostě volí Piráty. Jo, a teď jsem mu začala jako vykládat, jo, protože měla jsem puštěné ze Svobodného rádia a zprávy, on to slyšel a zrovna se o migrantech bavili. Jsme se bavili, já už nevím, co to bylo za pořad. A no, že to je správně a to já říkám, jak správně. No to však to jste měla vidět před 5 rokama, jak tady stáli jakože před branou Ukrajinci, jo, a chtěli právě, já říkám, ale Ukrajinci, jo, a muslimi, říkám, to je úplný rozdíl. No to není rozdíl a teď já říkám, ty prosím, jsme si vykali, teď už si tykáme. A říkám, jako, a to jakože Piráti, že chcou jakože zdanění, jo, těch baráků, jo, těch lidí a to, říkám, nakonec od toho couvlí, takže prý komerční, to je správně, jenom jakože zvýšit daně, jo, a to, že jak by se jinak ten rozpočet jako spravil v tým, já říkám, no dobře, říkám, a ty chodíš k rodičům na oběd, jo, říkám, oni mají barák, že? No, mají, protože on mi tvrdil, že kdo má barák, je bohatý. Já říkám, tvoji rodiče jsou bohatí? No jsou, protože mají barák. Já říkám, ty ale jako uvědom si, že oni se na tom nadřeli, říkám, i svýma rukama, svým potem to stavěli. Říkám, anebo vem si moji dceru, jo, ty si koupili před 5 rokama barák na hypotéku, budou to splácet minimálně ještě 20 let, říkám, a přitom žijí z ruky do huby, říkám, oni jsou bohatí, jsou, protože mají barák. Jako prostě někteří lidi jsou prostě tak zblblí a mají tak vymité mozky, že opravdu těm Pirátům, jo, s tímto souhlasí. Já to prostě nechápu. Já vám poradím, co mu řekněte. Řekněte mu, ty bys si chtěl jednou, až tvoji rodiče nebudou, ten baráček zdědit, aby si měl potom kde bydlet ty a tvoje děti a tvoji vnuci, jestli budou vládnout Piráti, tak ho nedostaneš, protože ty baráky oni neudrží. Ale já jsem mu to říkala, že prostě když napařijou takovou daň, tak ty lidi prostě to nebudou moc splatit, jo, třeba i ty rodiče jeho a prostě o ten barák přijdou. Ne, to je prostě správně. On je prostě tak vymitý. Jo, já jenom věřím, že jich není moc. To je jeden člověk, kterého takhle znám. A kolik jich je po republice? Šílené. Je to šílené, víte.
O nich, a to už bychom se zase dostali do podrobností, řeknu to asi krátce. Ty volby rozhodnou, bude záležet na všech. Jestli si ty lidi většinově rozhodnou Piráty, tak si to vyžerou potom oni, protože to jsou mladší lidi. Oni si to vyžerou až do dna. My už se můžeme se zhora potom za nějaký čas smát. Oni si to vyžerou. Kdo chce kam, pomozme mu tam. Já jsem si už i říkala, že by snad i bylo dobré, aby to ty Piráti vyhráli, aby prostě ty lidi na vlastní oči viděli, jo, když to ještě pořád nechápou, co to jsou za šmejdi. Jenomže už byste to nedalo dát zpátky. No, myslíte? Ne, nedalo. Ježišmarja. Tak jo, díky za zavolání. A nestrácejte naději. Byl to jeden člověk a jsou zase na druhé straně. Vám můžu zvednout náladu tím, že jsem se bavil s jedním mladým 30-letým klukem a on byl původně volič Pirátů a dneska už je volit nebude. No ale to samé můj syn, jo, ten nejmladší, jo, on hulí jak vsteklý a když Piráti přišli na scénu, tak je volil a dneska, a to jsem se s ním 4 roky neviděla, jo, on není ovlivněný mnou, jo, že by někdo řekl, že já jsem ho ovlivnila, ne, protože já jsem ho 4 roky neviděla, on se jakože nestýká s náma akorát s dcerou a ta mi říkala, že už Piráty volit nebude, že bude volit SPD, že říkal. Mm-hmm. Jo, takže i prostě někteří lidi prostě to vidí a někteří jsou tak zblblí, že to prostě nevidí. Tak jo. Paní Zapetalová, díky, mějte se hezky, naschle. Zatím, naschle. Tak Zdenku, co na to říkáš? Tak já k tomu můžu jenom říct tolik, že já, co jsem se tady bavil s Němci, tak můžu říct, že i ti nejzarytější odpůrci AFD, protože tady veřejně se vlastně staví i mediálně AFD versus právě ty zelení. Jo? Jeden extrém, druhý extrém. Jo? To jako oficiálně. A že i ti nejzarytější odpůrci AFD vysloveně zvrací nad zelenými a dokonce někteří i říkají, že jsou ještě horší. Jo. To jsou většinou lidi, kteří se neúplně zajímají o politiku, oni to berou jen tak jako povrchně, jenom to, co jim vlastně naservírujou ty média, ale je zajímavý, že o ty zelený, tím, jak jim vylítly prudce ty preference, tak se o ně začali přece jenom trošku víc zajímat. A skutečně spousta lidí Němců zůstává úplně v šoku. Proč? Je to úplně jednoduché. Je to to, co my jsme tady říkali a říkáme to už 5 let. Jakmile Němcům někdo šáhne na peníze nebo na životní úroveň, tak neznají bratra. A ti zelení, ti jsou pro ně teďkon obrovským rizikem. A spousta z nich si to začala uvědomovat. Jako u nás. Mm-hmm. A navíc od nich se odvracejí, a to je zajímavé zjištění, bohatí lidé, podnikatelé. Ano. Podnikatelé, kteří najednou zjistili, že Piráti by jim udělali takové podmínky, že by to podnikání nesmírně stížili a tak se pomalu obracejí a hádej ke komu. No, to by mě zajímalo. Ke SPD. Tak to je super zpráva. A to mám ozdrojované. Tak to je. Tady SMSka. Dobrý večer, přátelé, pěkný pořad. Zdeněk je super a vy, pane Kapal, také zdraví. Jirka BB, Zdeněk ví. Jirka BB. Jo, vím, ano, zdravím taky. Takže to nebyla otázka, jdu dál. Dobrý podvečer, pánové, mohl by pan Chytra pohovořit o národních sbírkách na pomoc v Německu? Prý je na opravdu vysoké úrovni. Děkuji, Michal 62. Já teďkom přesně nerozumím té otázce, o jaký sbírky se jedná. Tady je napsáno národních sbírkách na pomoc. Jestli to zřejmě na pomoc z těch živelných pohrom. Tak tady to probíhá v podstatě podobně jako v České republice. Ale tady při těch, protože tady byly teď zase lokální povodně, tuším v Bavorsku,
ono je tu každý rok taky vždycky něco, tak většinou tohle to teda tady zafunguje hodně rychle stát, jo. To se musí teda nechat. A ty sbírky, ty v podstatě proudí, já nevím, já v tom nevidím zas až takový rozdíl jako mezi Čechama. Já akorát můžu říct, že když se stalo to tornádo, nebo ty tornáda na Moravě, tak ty český lidi opravdu zareagovali úplně neuvěřitelně, ale i emocionálně, jo, jako opravdu je to chytlo. Kdežto ty Němci, když se něco stane, tak ono je to sice chytne taky tak nějak, oni přispějou, ale nejsou v tom takový ty, taková, není to tak prostě emoční, no, takhle bych to nějak popsal. Není tam ta srdečnost. Tak, protože Němci, oni rádi přispívají na cokoliv, oni se nechají hodně rychle zblbnout. Já jenom v rychlosti takovej příklad uvedu. Ano. Teď jsem byl na Gesundbrunnen, to je tady ve Wedding, takový velký nádraží, a je to tak 14 dní dozadu, a stál tam stánek, zase nějaká neziskovka Pomoc Africe, jo? A teď on tam měl ten kluk u toho stánku PET lahev se špinavou vodou. A teď on tam zastavil mě a nějakou mladou slečnu, Němku. A teď nám to tam ukazoval a jak ty děti a ty lidi musí pít takovouhle špinavou vodu a kde si, co si. A jestli bychom mu nevyplnili jako formulář a že bychom jako posílali pravidelně nějaký peníze na tu neziskovku. Tak ta mladá holka, ta se vůbec na nic nezeptala, ta okamžitě vytáhla kreditku, teď mu to tam všecko nalískala do toho laptopu nebo do toho tabletu a strašně šťastná byla, úplně se tvářila, jak kdyby zachránila pomalu půlku planety. A já jsem teda tam s ním diskutoval potom asi 20 minut, protože jsem neměl moc čas, ale prostě řekl jsem mu, že tyhle ty projekty absolutně nepodporuju, protože prostě z různých důvodů, to tu nebudu teď rozebírat, to bychom tu byli hodinu další, ale prostě dal jsem mu najevo můj odpor vůbec k takovýmhle politickým neziskovým organizacím a tím to skončilo. Ale tam jsem na vlastní oči viděl, jak ty Němci prostě, jo, tady někdo potřebuje pomoc, tak přijde, tady vytáhne kreditní kartu, vyplní a to a vždyť mě ty 2-3 eura měsíčně nezabijou. Takže asi tak, no. Já ti řeknu osobní případ. My jsme byli před covidem, popravdě řečeno. Jsme se byli podívat na kafy na kladenské té pěší zóně. Je to udělané moc hezky, moc se mi to líbilo. Dřív to bylo takový ošuntělý černý špinavý, teď je to pěkný, opravdu pěkně udělaný. Bylo tam hodně kaváren, hospůdek. Hodně tam bylo udělané, protože to byla pěší zóna, tak to bylo udělané na těch chodnících, ty předzahrádky takový dřevěný, vyvýšený. A tak jsme tam občas si se Soňou, když jsme byli nakladně nakupovat, tak jsme si tam zašli, sedli, nebo i občas jsme tam Martina vzali a dali jsme si tam nějaký kafe, si dal zmrzlinu a tak dál. A jednou jsme tam šli a byly tam taky dvě holky, jestli jim bylo 14, 15 let, dneska já to neumím odhadnout, tyhle ty parchanty. A začali být úplně vlezlí, abychom přispěli na invalidy. A já jsem říkal, že ne, a šli jsme dál a oni byli vlezlí. Tak jsem se zastavil a říkám jí, tak dobře, kolik přispějete vy, ta vaše organizace, na invalidu, který nemůže chodit, je odkázaný na vozej a máme ho doma? Kolik přispějete vy? Za celý život mu nepřispěl nikdo ani korunou, jsem říkal ty holce. Žádali jsme o novej vozejk. Neměli jsme nárok a to byl přitom vozejk, který měl o 16 let. Tak se sebrali a odešli. Tyhle ty holky. Jo. A pak jsem se o to začal zajímat. A byl jsem u jiný takový organizace, která zase jiným městě prodávala Zdenku takový malůvky, takový pohlednice, které malovali mentálně postižení lidi. A prodávali ty pohlednice asi za 50 korun. A já jsem říkal,
která to dělá organizace. Oni mi to řekli. Nějaká arcidiezní charita. Tak jsem se ptal, kolik z těch 50 korun se dostane přímo na podporu života těch mentálně postižených lidí, kteří to malují v těch chráněných dílnách. No, na ty lidi to nejde, to jde na provoz ty dílny a na energie a na platy. Aha. Rozumíš? Ti lidé z toho nedostanou nic. Ty to dostanou všechno, ty, který se o to znamenou. Já tomu říkám, že to je kšeft s lidským neštěstím. Ano, ano. A to mě vadí. Ano, mě taky strašně, strašně. Proto já jsem rád, že jak dělalo Svobodný rádio tu sbírku, že tam je to prostě úplně přesně, krásně, kolik se vybralo, komu to půjde, na jakou pomoc přímo a tak, že to je. A takhle by podle mě měly všechny takovýhle, řekněme, charitativní akce nebo sbírky a podobně fungovat. Aby to prostě bylo jasné. Já se nedivím, tak nevím, vemu teďka telefon a potom se k tomu vrátíme. Ano. Tak, dobrý večer, teď už si můžeme povídat. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím duo Snu na Svobodném rádiu po další době. Chtěl jsem se jenom zeptat, Zdeňka, jestli AFD v Německu má šanci výrazně posílit ještě do voleb nebo ne? A pane Kapale, já jsem trošku více hezký pesimista, protože když SPD nebude mít aspoň 16% a nebude mít aspoň nějaký vliv, tak ten Babiš to je jenom pomalejší umírání. Tak já to vidím tak, jak pan Koller, no, tak bohu, jako... Já tak, vím, tak, ale já to vidím takhle, no, je to takže... furt lepší pomalý umírání, než rychlá náhla smrt ve formě pirátu. To je pravda, to máte pravdu, že tak, no, že budeme se na to dívat, no, tak uvidíme, no, tak to je právě otázka, no, to je taková filozofická. Zeptejte se člověka, který je, pane Bohdane, nemocný, těžce nemocný. Jestli bezbolestná smrt okamžitě, anebo jestli 4 roky života, jakž tak ucházejícího. Je to něco podobného. To je něco podobného, no, tak. Je, no, máte tak pravdu, no, takže tak jsem chtěl tak jenom ty, ale... Že já jsem těch 16%, aby to SPD mělo. No, to já je, počítám, že dostanou, provodí, no. Že dostanou minimálně 16. Spíš počítám, že dostanou k 18. Jo, tak to bylo super. No, bylo by to super, ano. By mělo tým. No, takže tak, jinak přeji pěkný večer a Zdeňka na to AFD, budu poslouchat rádiu a mějte se krásně. Naschledanou. Tak Zdeňku. Tak AFD je momentálně, aspoň podle teda těch průzkumů, na nějakých 10% a v podstatě se tam drží stabilně. A že by posílili do vole, to je dobrá otázka i pro mě. Ono záleží na tom, co se do těch voleb ještě všechno stane. Ale já to vidím realisticky a myslím si, že do těch voleb už se to u té AFD zas až tak moc bohužel nezmění. Protože tady hraje obrovskou roli a opravdu to je úplně evidentní, když člověk mluví s lidma, tak ty média, jak oni prostě tlačejí to AFD neustále do té pravicově extremistické scény, což je teda něco úplně už pomalu jako i zcestnýho, jo. A jak říkám, to je, bohužel, to má takovou obrovskou sílu, že i lidi, kteří by tomu AFD dali hlas, tak jenom díky tomu, já jsem slyšel v televizi, nebo já jsem četl v novinách, tak prostě to dají radši tomu CDU. Bohužel, taková je realita. Kdy jsou volby v Německu? V srpnu. V srpnu, tak to se nezmění. Pardon, ne v srpnu, v září. V září. Tak září. To se asi nezmění. No. Tak já bych to řekl asi takhle. Tady jsou lidi taky, kteří reagují na všechny vejšplechty a lži o SPD a já jsem dostal neskutečné množství mailů, proč nepodpořilo SPD Orbána.
Jo, i včera, když tady byl Radek Koten, který není ve vedení SPD, tak se lidi ptali. A já jsem to dneska s Tomiem, měl jsem kvůli němu hodinový rozhovor, tak jsem mu volal a vysvětloval jsem to na začátku pořadu, že oni to podpořili, ale osobně to nepodepsal a tak řekli, že je čas, až ty ostatní Pen a Marine Le Pen a Salvini, až na tom setkání v té Varšavě, jestli to bude ve Varšavě, zatím to platí ve Varšavě. Jo? A okamžitě pochybují ti lidé. Hmm. A to je špatný, protože já vždycky říkám, prosím vás, co já znám Okamuru a od samého začátku SPD, neuhnulo ani o milimetr od svých programů a směřování. Neuhnulo a neuhne. Dělá nějaké dílčí chyby, ale jsme lidé, dělají chyby všichni. Ale hlavní je, že od té vlasteneckého směřování a spravedlivosti SPD neuhnulo za celé 4 roky, nebo 3 a 3/4 roku, ani o milimetr. Tak jim pro Boha věřte a nepochybujte. Vždyť to je přesně to, co ten mainstream, co z nich mají strach, co chtějí spochybnit, zastrašit. Nenechte se zastrašit. Věřte tomu, a říká to, já nejsem věřící, ale Bible, znám Bibli, protože mě zajímala, a je tam veliké moudro. A tam se píše, podle činů poznáte je, nikoliv podle slov. A ti, co házejí jedo, a to už není z Bible, co házejí jedovaté sliny na SPD, to jsou jenom slova. Podívejte se na činy. Ty činy hovoří jasně pro SPD, tak nepochybujte. Tak a jdeme dál. Zdravím, pánové. Skvělé vysílání. Co myslíte, budou vůbec volby? Něco se proslýchá, že kvůli lockdownu by to chtěli odložit. Nemohu napsat to, co bych s Humáčkem a s dalšíma udělal. Také mám rád. Díky, Petr z Prahy. PS, tak bez covid pasu chtějí mít špejlovačku, když přijedete z ciziny. Nevíte, jak moc kontrolují na hranicích? Já to odpovíme po telefonátu, jo, Zdenku? Ano. Tak ten telefonát. Mohu mluvit? Ano, můžete. Já jsem si nemyslela, že říkáte panu. Paní Irena mluví tady, volička SPD a slovanského národa vlastenka. A já zase mluvím opačně, protože já jsem zoufala z toho, jak oni jdou znárodňovat majetky. Pozdravuju pana Chytru, ano? Taky, paní Renko, taky vás zdravím. No, a právě zase jsem venku třeba a jsem v obchodě a chodím po venku a zoufala. Samozřejmě, že mi je líto, že ti Piráti, Zelení, Staň, vlastně všichni, úplně všichni, kromě SPD, úplně všichni jsou zráci. Jsou stejní jak Piráti, i ANO, i ODS, KDU, Stan, Zelení a ty neziskovky a takový ti všichni, ti boháči, ti zráci, tak to jsou všecko zaprodaný lidé, ale budou plakat, protože až toto odevzdají, tak půjdou na pranýř jako my. A pak ty lidé mi taky odpově, Ireno, prosím tě, to nikdo volit nebude, ty Piráty. Já říkám, prosím, prosím, nevol Piráty, když říká, že jsi vzala do vlastnictví byt, koupila. Tak když budeš volit, tak vezmeš si byt, budeš mít baráček nebo něco, budeš platit 150 tisíc nebo 200 tisíc nebo aj více. A to bude rok co rok drahší, tak prosím tě, nevol, to nikdo volit nebude. Několik lidí mi tohle odpovědělo. Faktum fakt, nevžu, pane Kapal. To je dobře, že vám to říkají. Já opravdu jsem přesvědčený. Říkám, a já to lidem opravdu říkám taky, já že taky. Fakticky nevolte ty Piráti, nebo to jsou lidi, kteří mají prostě nad hlavou, co jim zvoní ten, jak se říká, šária, oni se bojí toho trestu, když oni prostě odkloní se, tak ten islám na ně skočí a roztráje jak psi. Toho se bojí té smrti, ale nás tam posílají. Je to tak? No, je to tak. Oni podstatu, nás posílají na pranýř a oni se smrti bojí, proto ty lidem lžou, aby prostě jim lhali a se uchránili toho, co jim islám udělá. Roztrhají jak vlci, jak psi a sežerou je zaživa. No jinak budu končit
a pozdravuji a volme, prosím vás, SPD. Děkujeme. A zahrajme tuhle zemičku. Děkujeme, paní Jirenko. Mluví na to. Tak zatím, Irena. Dobrou noc. Dobrou noc, děkuji. Tak paní Jirenka má pravdu, je potřeba to lidem říkat, aby nevolili Piráty. Nedá se nic jiného dělat, Zdenku. Co ty bys k tomu? Tak nevolit. Teď nevolit. Teďka k tomu té SMS-se. Jestli, já tedy musím vzít SMS-ku taky. Jestli si myslíš, že Hamáček bude chtít ty volby odložit. Já jsem o tom hovořil zpočátku, pane Petře. Ten zákon teď, co byl přijatý a co se nelíbí, tak ten právě umožňuje volit i z auta. To znamená, že i při lockdownu, při eventuálním šílenství covidovým, tak ti lidé budou moci volit osobně, že si i nakažení budou moci přijet s autem a z okýnka jim přinesou tu urnu a oni to tam budou moct hodit. Takže já se obávám, nebo se věřím tomu, že tímhletím opatřením se Hamáčkovi ta snaha odložit ty volby zamezila. To je moje odpověď, Zdenku. Tak volby budou, já jsem o tom přesvědčený, a volby budou, protože tady v Německu se taky polemizovalo o tom, jestli vůbec ty volby proběhnou nebo neproběhnou, ale oni volby proběhnou. Ono je to daný tím vývojem, ty situace hlavně kolem té pandemie, protože když teď lidi sledují vlastně ten postoj například Velké Británie a že vlastně s tím covidem pomalu, ale jistě končí, dá-li se to tak nazvat, teď další země Singapur taky končí s covidem a podobně, tak kdyby těm lidem tady ještě sebrali možnost voleb, protože to téma té svobody je tady hodně silný. V České republice ani tak ne, ale tady v Německu je opravdu hodně silný. A ty lidi už toho mají, jak se říká, opravdu plný zuby. Takže já si myslím, nebo jsem přesvědčený o tom, že ty volby si nedovolej tady zrušit. Protože na nějakou čtvrtou vlnu, tady už by měla být čtvrtá, tak ty lidi už moc hrát nebudou. Oni ji přijmou, ale s rezervou a do určitých mezí. Já jsem přesvědčen taky, že volby budou, protože i když se budou snažit, aby nebyly, to je mi taky jasné, ale myslím si, že přece se jim to nepodaří. Tak jdeme mu telefonát. Slyšíme se? Dobrý večer. Ano, dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Chytro. Tady Magda z Prahy. Já už jsem asi po čtvrtý jsem zkoušela volat. Já jsem chtěla jenom trošku tu paní, která má strach z těch Pirátů, že lidi budou volit Piráty. Víte, pane Kapale, já jsem vám když si psala, kde pracuju. A můžu vám říct, jsem mezi samýma vysokoškolákama. Nikdo nebude volit Piráty. Každý říká Ježíši Kriste. To ne. Takže já vůbec neznám ze svého okolí někoho, kdo by mohl volit Piráty. Kdo by volil Piráty. Takže tohle jsem chtěla říct k těm Pirátům. A potom ještě jsem se chtěla vrátit k těm sbírkám. Já jsem vám právě psala toho maila, že jsem vám psala, teď víme, jak to s těma sbírkama je. A já vám řeknu případ, nebudu jmenovat tu organizaci. Začíná na A a má 4 písmena, takže možná, že vám... Ano, já jsem taky mluvil s jedním, před lety jsem mluvil s jedním bývalým pracovníkem Adry. No, tak ano, přesně, ano. A když jsem tam dělala kontrolu na jedné sbírce, protože oni pořádali sbírky, že jo, na Bangladéš. A teď tam posílali peníze i babičky, jo, tam jste viděli 200 korun, 500 korun. A my jsme najednou na tom účtu viděli, že z toho účtu odešlo milion. Milion korun. A já jsem říkala, a kam to vůbec šlo? Kam to šlo? Tak jsem si zjistila, na jaký účet to šlo. Tak jsem zjistila, že to bylo na soukromou osobu. Tak jsem právě na ně udeřila. Jsem říkala, a kam to teda šlo ty peníze? A oni se přiznali, že pán, tehdy ten ředitel, tý Adry, to půjčil ty peníze
svýmu známému, protože potřebovala půjčit milion. Hmm. To je co? Ano, ano. Jak jsem říkala, tak tady posílají babičky ze svýho důchodu pár stovek a vy uděláte tohleto. No, my jsme tehdy potom šli na ministerstvo vnitra a zastavili jsme jim ty sbírky. To je tak 20 let zpátky. No takže proto vím, já od té doby nedám ani korunu na žádnou sbírku, protože vím, co se s tím děje. Právě protože, no, paní Magdo, to vím taky, tak jsme od samého začátku prohlásili, že ty peníze odvezeme osobně vytipovaným slušným lidem. No, to je super. A zítra tam jedeme. Proto jsem jako čekala a proto jsem poslala vám. Ano. Že vím, že to prostě přijde přímo těm lidem. Přímo těm lidem. A ne, že to pošlu. Tak. A ještě navíc to přijde s tím naším příspěvkem a všechny peníze, které přišly bez toho, aby jsme strhávali na daně. To půjde za náma. Tak to je prima. To je prima. Prostě tady se ukázalo, jak jsme vlastně jako solidární. Jako my. Já tomu říkám, že máme srdce, víte? Máme. Máme, pane Kapale, máme. Teďkom jsem hrdá na to, že jsem Češka. Ano. Jsem. Opravdu jsem. Já taky. V tomhle případě tak, ano. Tak jo. Pane Kapale, sraz asi, že jo? Ne, pořád. Že vždycky říkáte, pořád tam chtějí to šťourání do nosa a tohleto. A já odmítám být otrok. No, já taky. Pane Kapale, nenechávám se očkovat. Já taky ne. A prostě nikam nejdu, nikam nepojedu, tak budu chodit do přírody. Přesně tak. Říká, no, nemůže žít tam a tam. Já jsem říkala, no a co? No tak nepůjdu, tak půjdu do přírody, do lesa. Tam po mně nikdo nic nechce. Víte, já vám řeknu ještě jednu věc. My jsme si čas od času došli tak vždycky do jedné čínské vyhlášené restaurace, ano, kde teda dělají super jídla, jo. No ale protože tam vyžadujou taky tyhle ty kontroly a chodějí tam ty debilové, tak představte si, že se Soňa zatvrdila a začala dělat kachnu na medu na ten způsob, co to dělali oni, a ono to je ještě lepší. Fakt, jo. Tán. Ježíš, mohla by mi poslat recept. No, tak já jí to řeknu, jestli nás poslouchá, tak já jí to řeknu, paní Magdo. Můžu vám říct, že tak, jak to tam dělají ty speciality, tak když to udělá Soňa, a to neříkám jenom já, to říká i Martin, my máme chlupatý jazyk, tak to dělá ještě lepší, než to dělali v té Číně, v té hospodě. Je. Takže proč bychom tam chodili a nechali se šťoura do nosu? No jasně. Je, pane Kapale, tak já vám napíšu maila, se připomenu, pošle paní Soňka recept. Pošlete mi maila, ano. Jo, jistě. A můžu vám říct, že se mi dělá, já teda nejím moc, ale tady se vždycky přežeru tak, že se odvalím mi blbě. To se vám nedivím, no, mě taky strašně chutná ta kachna. No. Dobře. Jo, díky, domluveno. Tak jo. Takže vás moc zdravím a hezký večer a pana Chytru zdravím do Berlína, nebo kde je teď. V Berlíně. Tak, zdravím do Berlína, pane Kytro. A taky bych si, škoda, že až bude sraz, tak doufám, že se někdy osobně uvidíme. Já doufám, že nás budou muset osvobodit od těch okovů. Jednou, jo. Tak jo, paní Magda, díky moc. Tak mějte se krásně. Hezký večer. Dobrou noc. Naslyšenou a nashledanou. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak, Zdenku, já tady mám dotaz na tebe. Ano. Jen co to tady otevřu. Dobrý večer, vážení pánové. Co říkáte na to, co se objevilo na Seznamu od generála Pavla? Mám plán, jak vyvést, já to musím tady telefon vypít to, Česko z krize. Na vrcholu musí stát jen jeden muž. Dále v souvislosti se zavřením hranice Slovenskem zaznělo něco o rozdělení Čech a Moravy. Prosím, zaslechli jste něco o tom? Děkuji, Ema. Tak Zdenku, co říkáš na toho pana generála Pavla, který už jsme se o tom bavili, ale že musí být jeden muž. On chce být diktátor? No, mě to tak podle... Já jsem ten článek nečetl, ale jestliže on to tam takhle řekl, tak asi zřejmě chce. Protože takhle mluvějí autoritáři. Hmm. Jo. No, ale je vidět, že... Nebo je poznat, že někoho za sebou má hodně silného,
protože si je dost silný v kramflecích. Ano, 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 sebevědomý. Sebevědomý, až ano, moc. Ano. Hmm? No uvidíme, a teďka co na těch hranicích? Ty teďka si nepřejížděl, budeš přejíždět hranice teďka někdy. Budu. Za krátkej čas, za 14 dní, myslím. To taky, ano. A jenom vím o tom, že co jsme se dozvěděli o Monice, tak zatímco buzerujou u letadel, tak u aut to prochází bez problému. Jo, a dokonce mezi Českou republikou a Německem, i když bylo různý zprávy, že jsou kontroly a kdesi cosi, tak v podstatě standardně to probíhalo vždycky tak, že ty hranice byly otevřený a že ty kontroly probíhaly na Mátkově. Tak v tom radiusu těch 30 kilometrů od hranic. A to už člověk musel mít jako opravdu tu smůlu, aby to auto zastavili. Myslím teď na německé straně. Jo, na české straně jsem taky neměl žádnou kontrolu, takže ono je to logický, protože ono se to teď vlastně provalilo, když ty Slováci zavřeli úplně prostě naprosto nepochopitelným způsobem. Už couvaj, ale stejně jako tohle bylo něco úplně... Ano. Já to nemůžu ani komentovat slušně, jo. Ale tam se projevil vlastně ten zásadní problém, který mají všechny země. Oni prostě nemají dostatek personálu na to, aby ty hranice ohlídali a aby ty hranice prostě mohli uzavřít tak, aby tam byly nějaký stabilní kontroly. Prostě na to nejsou lidi. Tak tam dají zátarasy, no. A zasypou to štěrkem, nevím, jak jsem to na viděl, ale to opravdu tam navezli kopu štěrku. Já to viděl, ano. A do toho píchli tu značku zákazníků. No ale tam hned psali lidi, že se to dá oběst. Jo, a hned byla pod tím fotka značka pryč a rozjetej štěrk. Jo, a kladňákem to rozjeli a jezdil se, ano. Tak. A co si teďka, jestli o rozdělení Čech a Moravy, prosím vás, nejdřív Zdenku, jestli ty jsi něco slyšel? Já se tomu musím smát, to je samozřejmě blbost. Žádný Čechy a Morava rozdělení nedošlo. Tam šlo o to, že ty hranice byly postavený, nebo ty zátarasy byly postavený na české straně, ale ono se to uvádělo jako, že na moravské straně, ne na té slovenské. Tak je potom nějak tam s nima posouvali na tu slovenskou část a na tu moravskou část a z toho pravděpodobně vznikl tenhle ten řekněme nesmysl o tom rozdělení. Jo. To no takhle, je... oni jsou určitá malá část především brněnských lidí, takových těch kovaných nacionalistů, tak ty už založili politickou stranu a další dobu usilují o rozdělení republiky ještě na menší díly na Čechy a Moravu. Tak jestli tohle má na mysli paní Eva, tak to jsou šílenci. Jestli to má, promiň Vladimíre, ale já jsem s těma lidma měl před pár lety, je to 4-5 let dozadu, docela dost silnou, hektickou diskuzi. A to jsou opravdu, to jsou fanatici, jsou blázni. Jo, a oni jsou, to s nima se prostě nedá slušně, normálně, rozumně diskutovat. Jo, a jestliže tady někdo prosazuje další rozbíjení republiky, tak jako to je naprosto něco nestoudného. A tohle já nikdy podporovat nebudu. Jo? Já jsem jim napsal, že mě by nevadilo zemský uspořádání. Jo, mě by to nevadilo. Ale aby se tady rozdělovala zase republika, nebo no to vůbec, to v žádném případě ne. Vidíš to, tak to měli stejný názor, protože já to říkám už řadu let. Taky jsem se s nima hádal. Oni byli opravdu agresivní a útoční, sprostí, že jsem je musel zablokovat. Já taky. Říkal jsem, tak jsme na tom byli stejně. Já se taky nebráním zemskému uspořádání. Protože já považuji ty krajské uspořádání za špatné. Kraje
neřeší problémy obcí, protože tam to je daleko. Já osobně bych se klonil k vrácení okresů a zrušení krajů a udělání zemských, potom tří zemí, české, moravské a slezské. A ovšem, to se zase nelíbí Evropské unii, protože ona ty regiony chce na ty euroregiony, až zruší hranice národních států. Proto jsme museli se vrátit ke zrušeným krajům znovu. Jo? Ale je to tak dokola. Tak tady máme po 9. hodině, já mám poslední telefon, protože je pán vytrvalý nebo paní. Tak slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Richard Ústí nad Labem. Já vás zdravím, pánové. Jsem rád, že jste se takhle sešli a chtěl bych zase z jiného soudku. Banky tlačí vehementně na zrušení hotovosti. Je ticho celkem o bankách, se vůbec nemluví, furt jenom covid, půjčky jedou jako střelený. A zajímalo by mě, jak to v Německu, protože u nás už se říká, že 70% je bezhotovostně a pokud se zruší hotovost, tak to bude poslední zbytek svobody, který nám byl. A proto bych chtěl apelovat na všechny, aby aspoň to maličko, co lidi můžou dělat, platili, pokud můžou věci hotově, lidi platí 5 korun, 10 korun kartama, proč? Tak si můžou vybrat z toho automatu a platit aspoň takhle. Aspoň tuhle maličkostí přispět k tomu, že ta globalizace nemůže tak rychle. Máte naprostou pravdu. A já vám k tomu dodám ještě jednu věc, jednu informaci. Banka bude stahovat bankovky vyrobené v období 93-95 a ty budou během roka stahovaný. A poznáte to, ty bankovky, které jsou v tohletém období vyrobené, podle toho, že mají jiný pásek, já mám představit, že mají uší pásek a mění barvu. Když to ty nové platné mají širší pásek a nemění barvu, když je nakloníte po světle. Ale umíte si představit, kolik milionů těch bankovek zůstane někde, co to měli lidi ve Štruzoku a nestačí si to vyměnit? A nebo na to zapomenou? Přesně, no. Zapomenou a to je začátek tohohle procesu. Ano. Přesně tak. Zdenku, co ty k tomu? Tam byl dotaz na tebe, co v Němci a placení hotovosti. Jak to mám, je to v Německu, no? Já tu mám taky dvě věci. Zavedení digitálního eura a s tím samozřejmě zrušení hotovosti se plánuje v roce 2025. Je to zatím plán. To, jestli jim to do té doby nebo v tu dobu vyjde nebo nevyjde, je ještě ve hvězdách. Ale když už se bavíme o těch bankách, tak teďkon vyšel článek v německém mainstreamu o tom, že Evropská centrální banka v podstatě jede pořád tu politiku těch nízkých a záporných úroků. A o tom tedy psali, že tím vlastně okrádá střadatele. Ale pozor, teďkon vyšla nová zpráva včera, už přímo v souvislosti s tímhle ctím už zkrachovala první banka v Německu, jo, teďkon. Takže je možný, že se to začne, dít častěji a Evropská centrální banka prohlásila, že rozhodně na této politice nic měnit nehodlá a pojede jí dál, mají ji naplánovanou na další roky dopředu. Takže to jenom pro informaci. Takže pánové, díky za zavolání. Budu poslouchat. To už naschledanou. Už toho moc nenaposloucháte, protože to byla poslední informace. Máme, už přesahujeme 7 minut, takže já se s vámi loučím. Děkuji, Zdenko, že jsme si zase udělali společný pořad. Docela si myslím, že to bylo dobře hodnocený od posluchačů, aspoň co nám tady psali. To jsem moc rád, Vladimíre, já ti taky moc děkuju. Opět se mi to strašně moc i líbilo, musím říct. Já s tebou vysílám velice rád, takže takže vážení přátelé, my vám přejeme, nebo aspoň já, Zdeněk si vám popřeje sám, ale já vám přeji krásný víkend
a klidný víkend, aby se zase nezbláznilo počasí. No a my se uslyšíme při pravidelném čtení v neděli a v pondělí vám poreferuji kromě jiného i podrobně, jak proběhlo předávání peněz, které jste těm nešťastníkům na Moravu do Mikulčic poslali právě vy, naši posluchači. Ode mě to je vše, Zdenku. Tak já se taky s vámi, vážení posluchači, loučím. My se uslyšíme opět ve středu při pravidelných zprávách a v pátek se zajímavým tématem, kdy se budeme bavit o Evropské komisi Ursule von der Leyen, kde mám pro vás připravený záznam z jejího projevu, s jejími výpady proti Maďarsku, proti Orbánovi, takže to bude zajímavý a přeji vám krásný víkend a příjemný poslech při dalších pořadech. Takže vážení přátelé, to bylo vše. Zdenku, já ti děkuji za tvůj čas a taky se mi vždycky naše pořady líbí. Budeme to muset občas opakovat. Určitě. A takže to bylo úplně všechno a teďka přeju dobrou noc. Dobrou noc.